Zilenium. Podcast pro mladé. Dobrý den. Vítáme vás u dílu číslo 25, což je podle statistik díl, kdy většina podcastů skončí, pokud jim to nevydělává. Ano. Je to tak, Kateřino? Takže nasklad. Tak čau. Odpoj ten mikrofon. Můžete si za to sami. Vypni to. Nebojte se, budeme pokračovat samozřejmě. My se nevzdáme. Nepřijdete o nás. Nech si to všichni zapamatají. Zkuste se na chvíli uvolnit. Nikdy. Chcípnu s tímhle mikrofonem v ruce. Tak jo, tak ahoj. Máme hezký číslo dneska, 25. Jsme to, máme čtvrtstoročí. Máme dort. Mě trošku sere. Máme koblížky. Jo. Dej si koblížek. Tak jo. To se dá. Jinak teda prosíme, když jsme u toho jubilea, jestli nás nesledujete na Instagramu a neodebíráte na YouTubech nebo na Spotify. Tak. Já jsem to vysvětlovala. Jo, dobrý. Takže vysvětlovala si to docela dávno. Tak OGs vědí, proč to říkám. Puste si prvních 5 dílů a zjistíte to. Nejsem retardovaná, jo? Je to takhle správně. A tak jsi to zlepšila jak svině teď. Takže prosíme jenom Spotify, YouTube i Instagram, jestli to neděláte. A moc děkujeme za podporu všechnu, za poslechy. Jsme rádi, že vás tu máme. Rádi teda. A milý komentáře taky. No, buďte trošku hodný na nás. Jo. Ne, ale jakože děkuju za to. Někdy je to fajn. Tak si chvilku byla skromná, Kateřino, a už zase už to šlo do prdele. Ne, už si to zasloužíme. Ta nacistická kunda ve mně prostě promluvila. Chce ven. Chce být vyslyšena. Kravička do bejkárny. Jo, celý den. Tak co, děvčata, jak to jde? No, dobrý, končí nám léto. Kvete pšenka. Končí léto a víš, že mi to vůbec nevadí? Mě asi taky tentokrát nějak přijde, že nebylo. Jsem s tím, no ale jak jsem byla prostě na dovolený 3krát. Tak mě to jako nesere. Nenápadný flexíček. Já jsem to tak nemyslela. Ale víme, že ne. Ale fakt mě už teďka v Albánii hrozně seralo sluníčko. Já se neopalovala, že jo, protože jsem jenom, když na mě jako bohužel zbylo lehátko na sluníčku, jinak mě hrozně už vadilo na tom ležet. Takže už mám toho tak nějak dost a těším se na hlavně podzimní outfity. Mám ráda podzimní módu. Jo, na podzim se dobře oblíká. No ale to mě teďka vysírá, ono jakoby je třeba 21 stupňů přes den, ale ráno je vole 12. Je přesně tohleto období už. Ano. Přesně tak. Takže ty si neužiješ podzimní outfity, protože už musíš jít v zimním. A pak to musíš odslíkat. Takže jakoby ty hezký nějak, no ale já už mám v práci asi 6 bund, ty vole. Teďka, protože v tom jdu ráno a odpoledne je prostě 22. A co budeš dělat, až ti dojdou doma? Budu muset jít takem do práce vzít si všechny domů. Jak pojede ve 2 svetrech. No. Takže všechno nechala v práci. A co mám dělat? No odnes si to domů. No ale já nepůjdu asi domů s 6 bundama. No a tak ty bys normálně odnesla tu jednu vždycky, kterou jsi ráno přinesla. A tebe nesere chodit s bundou v ruce? A nebo se poptej nějakýho Tondy automobildy a tě hodí domů. Jakýho hondisty. Jo, jednoho dne prostě. Tam nemáš žádnýho kolegu? Ne, a jako z Karlína mám, ale z Karlína Žižkov mě nikdo nepoveze, protože tam čekáš třeba hodinu. Aha, tak to chápu. Tak to bych se na to taky Ano, já na sebe taky. Jo, tak kup si víc kabátů. Ne, ale jako na tohle se těším, ale máš pravdu, teď jsem se dala do auta ráno a měla jsem tam 7,5 stupně dokonce. To je humus. A já brzo ráno, ty jezdíš brzo. No, 6, no. A měla jsem jenom na sobě trenchcoat, jo, jako přehoze. Já říkám, jak běžně prostě, když je venku 7,5 stupně, tak nosím zimní kabát. No, je to takový ten péřovej. Jak děláš, že to nevadí. Jako, teď jsem byla úplně v pohodě, jakože to je ideální teďka bunda, že jo, na tohle počasí. Aha, 7,5? Ty vole, to není ani dvojciferný číslo, to je hrozný. No. Ale jako zvedalo se to rychle, no. Vyšla přesně ráno jako v šatičkách, s tím, že jsem zakoukla na počasí, bude 25, dobře, tak si beru šaty, vyšla jsem a... Aha. No, bude 25, ale bude to hodinu ve 3 odpoledne. No, přesně. No.
Jsme to holky dopracovali k tomu, že se bavíme o počasí. Je s váma velká zábava, děkuju. Můžeme vytáhnout ještě ty domácí spotřeby. My si moc nemáme o čem povídat. Nebo pečení, já teď pekla, úplně jsem to zase zesrala. Já to nebudu dělat. Já jsem tak to nedělala nikdy v životě. Teda. No, my jsme dostali hrozně broskví, já nevěděla, co s tím, takže udělám jako broskový koláč s droubenkou. Koláč kde? No, protože se mi nepovedl. Jo. No. Jsem mi to smrskl. Srazilo. Ale víte, je vidět, proč? že pečení je tvé hobby. Srazilo. Smrsk. Ty do hajzlu. Jak to to mluví, jak vomíčku. Ne, já nesnáším pečení. No já taky Nebo mě to jako chutná, ale nebaví mě to a nechci se tím spát. Takže... Jo, že jako... Já máš ještě péct pro ostatní a pak to nežrat, jakoby. Právě. Možná, až budu mít třeba děti, jak jim udělám bábovku a štrudl, to je můj konec. Bublaninu, to jsem dělala taky nedávno, no. Já to jsem nám přinesla. Ty jsi vlastně pečenka jak hovado. Pečenka. Jo. Manža si čvaktá. Manža si teď moc nechčvaktala, protože... Manža by bylo Ne, ale i sám řekl, no to není dobrý. A on jako sežere všechno, ale ani tohle. Jak už nešlo ani hrát, že je to dobrý. Ne, ale mě to strašně mrzí, že to musím vyhodit. Tam padla prostě polovina másla. Jo, prostě tohle je na tom nejhorší, tohle mě na tom hrozně vadí. On je to ještě drahý těch ingrediencí prostě. Ty suroviny drahý v tom. No, to nechceš, no. Ale já jsem udělala tu chybu, že jsem otvírala troubu a ono mi to spadlo, víš. Aj. Takže to prostě je takový, no není to prostě dobrý, nemá to tak, v tom těstu nejsou takový ty pory, víš? Víš, jako je to prostě jedna placka sražená. Já nepekla ani bolovku. Takže... Ne, nepekla. Mě vaření mě baví, ale pečení... Pečení je moje vášeň. Pečení je moje vášeň. Pečení. To snad ne. Přes 500 v čoudu. Ne, já už ho mám dost tohle. Luboše. Jo, mě nasral ve farmě. No to je hroznej debil. Je to trapák. A ty to znali jste ho předtím? Nejenom z toho hrnečku. Z toho hrnečku jsi neviděla pletení je moje vášeň, to tam bylo. Asi ne. Tak já ti to pak pustím. Ale já jsem ho znala, my jsme ho Kája na něj kdysi narazila někde. Chvilku jsme ho sledovali ironicky a pak se nedalo ani to. No právě, mně už jako přijde, že v jaký jako jsme to době, jako že podporujeme tady retarda, který jako si kroužkuje jídlo. No. A jako haha. Ale on je jako neškodný, jenom prostě... No já vím, to jo, ale mě ale někdy potom... jako ten princip trošku nasírá prostě, jako víš, že to samé, jak jsem vám posílala včera video z Love Islandu, jako... Jo, to byla z Love Islandu, já jsem říkala, jak se prostě natočí, jako že zpívá jako drsnou písničku a je drsná v tom videu. Mě to prostě nasírá. Já si vždycky říkám, kam spěje naše země. O čem to jako je se na to koukat, víš? Na to, že prostě buchta tancuje ve sprše v šatech. Ano. Jako. A je jako sexy, drsná a prostě... Přijde si na výši. Tohle si říkám už o Pahlik Adel třeba. Že se to jako někdo sleduje. Když no, to prostě to je fakt retardovaná to taky paní, nezvládám, no. Jako no. To je prostě... Au. Já se jako neumím nějak poznat na tyhle ty věci. Mně to nepřijde vtipný prostě. No ne, taky ne. Ona je prostě jako retardovaná. A ona je regulárně fakt nemocná a ty lidi ji sledujou. Jako. To je fakt strašný, no. Jako z prdele. Ano. Jako z prdele. Jako ironicky. No. Takže to taky jako vysmívání prostě. No jako. jo, no. Je to fakt, kdyby si smál někomu na vozíku. Jo. Trošku. Že ona to jako dělá dobrovolně samozřejmě, asi jí to i živí, ale lidi, jako ty sledující jsou tam z jakého důvodu, protože jim přijde vtipná, protože je retardovaná. No a ona to dělá dobrovolně, protože to neumí domyslet jako ostatní. No. Takže no a takovýhle lidí je spoustu, no. A ještě nějak trápila nějaký zvířata, ne? Měla, myslím. No, ona, tam byla nějaká kauza s nějakým tím psem, ne? No a morče pak měla a nechala ho někde u popelnice. Prostě dostávala za toho hrozný hejt, že prostě nekrmila morče nebo něco takového. Já jsem na to koukala jenom jako v krátkosti, jaký to, jak ti to najede. Já jsem na to ani, nedokoukala jsem to ani, ale nějak jsem z toho pochopila, že jí někdo prostě nadával za to, že se neumí postarat ani sama o sebe, ať si nekupuje morče, že jí chudák to morče umučila, no, takže. A i se psem podle mě byla nějaká takováhle kauza, že se o něj jako nedokázala pořádně starat, prostě nebo něco. A s Lubošem vlastně bylo, jak jsem říkala, že je neškodnej, tak byla nějaká kauza, že píše nějakým malým klukům. Tak to mě vůbec nepřekvapuje. No, to mě ale taky nepřekvapuje, no. Má takový vibe trošku. Má, no. To je jako, pojďme to schovat, že to je vtipnej, neškodnej tady... Baculatej pán prostě. No ale on zase není jako tak neškodnej, jak jsme ho sledovali delší dobu, tak já jsem čas od času zabrousila prostě na nějaký video, nebo na mě vyskočil nějaký stream jeho, nebo něco. On byl jakoby zlej na ty lidi docela. Někdo mu napsal, jako ano, psali mu tam lidi třeba něco
si z něj dělali prdel nebo něco, ale on byl taky, pak tam jako nadával těm lidem a byl takovej prostě útočnej hrozně, že v sobě má evidentně tak nějaký prostě jako vztek, něco takového. To si píš. Že to není všechno jako jenom jako růžovou číky a já jsem taky prostě hodnej pán, který prostě tady chce, no, jako fakt divný. A v té farmě taky nebyl jako dobrý člověk. Já jsem si říkala, to je tak strašně špatná osobnost prostě, jako furt hovní, furt se stěžuje, nic nedělá, prostě jo, takový ty znaky a toho, taky se že... uměl jako vytočit úplně jako z ničeho nic, no, že bude mít takovej ten bad temper prostě. A hlavně jako proč tam chodí jako do té farmy a pak si stěžuje, že jako tam musí něco dělat. Ta soutěž je o tom, ne? Že jako jdou na farmu a budou tam pracovat. Tak asi si myslím, a jako co čekal, že tam bude dělat? Jako... On si šel z Dream Rose. No. A bez umyl jeden hrneček. A bez kafe nemůžu fungovat prostě. Hej, já bych tyhle ty lidi nakopala. Kafe, ale... Jo. Ale nemůže bez něj fungovat. Máš tam tak 0,0 tam bude kofeinu. Jo. Můžeš volízat zeď, bude to stejný. Jsem říkala vám, jak jsem zjišťovala, co je rozpustný kafe vlastně. Ne, nevím o tom. A víte, co to je? Ne. Já jsem se ptala ChatGPT, nevím, jak jako je to ověřená informace, ale je to vlastně už jako jednou uvařený kafe, který je vysušený a namletý. Ona jakoby, já jsem... To jsem řekla jako velmi zjednodušeně, jo? Lager ze svýho překapávanýho. To, co ti překape, co ti překape, tak to se usuší a namele. Aha. No, je to jakoby udělaný kafe, takže ty to vlastně pak hrozně jako naředíš, že jo? To je jako kdyby si vzala lžičku udělaného kafe, černýho a zalila to vodou. Přesně tak. No, že proto jako ti to nemůže nic moc dát, že jo? Já jsem si totiž vždycky myslela, mě to tenkrát někdo říkal, že jsou to jenom jakoby ty slupky od zrn kávových, rozmixovaný. A mně to přišlo zvláštní. To si někdo hodně vymyslel. No, a proto jsem se ptala... někdo lakoval trošku. Ne, nevím, už kdo mi to říkal, ale je to dlouho, jo, to je třeba jako 5 let zpátky. No a teď jsem to nějak řešila s někým, nevím, takže jsem se ptala ChatGPT. Říkám, nevím, jak moc je to ověřená informace, ale mělo by to být takhle, že je to tam překapávaný, vlastně to překape, se usuší, ještě se to něčím naředí, jakoby, aby to mělo tu konzistenci toho prášku, že jo, aby to vydrželo. Jo. A to si pak jako zaléš vodou. Podle mě se to jako liofilizuje. No, tak jo, takhle. Takový, že je to, jako máš jakože mrazem, že se to suší a udělají si právě z toho ty. No. Tak to jo. Ale ještě jsem vám chtěla říct příběh, co jsem mi teďka, já jsem teda teď měla docela nudnej týden, protože jsem byla nemocná, z Albánie jsem si přivezla takovej pěkný Mordor. Jako jsem trošku nakazila i svýho kluka. Jako bylo v hymim. Musíš říct, že máš rýmičku. Jinak si lidi představují hrozný věci. No prostě mi bylo velmi špatně, ale bylo mi až tak špatně, že jsem zapomněla na to, že mám odrostlý nehty jak svině a potřebuji jít na nehty. Takže my jsme přijeli, že jo, v pátek a já v sobotu dopoledne měla jít na nehty, já jsem si ani neotvírala mobil, ani kalendář, že jsem to prostě nevěděla, že jsem tam nedorazila a jela jsem tam až v týdnu. No a... Jsi na šílený nechtařce teďka? Jestli nějaká konverzace, jestli zapomněla? Ona mi to odpustila, moje nechtařka, ještě jsem mi přivezla čokoládu, takže a říkala, že v pohodě, že byla ráda, že aspoň končila dřív, protože ona tam jako nešla jenom kvůli mě, naštěstí, jo. Tak to je dobrý. Takže prostě... Jsem si vzpomněla na tu konverzaci. Dobrý den, máte 5 minut zpoždění, mám na vás čekat. Ne, děkuji, jsem na dovolené. Tak já ne, děkuji, jsem na záchodě. No a já jsem tam přijela a to byla úplně taková karmická situace, jo. Jsem tam přijela v úterý v 17:30 to bylo a zvoním, ona mi otvírá a já říkám, no tak dobrý den, jak jsem tady, teď tu čokoládu už jsem jí spala, že jo, a ona, no až příští týden úterý. A já, aha, tak to jsem nepochopila, z té SMSky určitě napsala úterý 17:30, jo, a napsala mi to v pondělí, tak já jsem pochopila, že úterý. Tak to dává smysl. No. A ona, no až příští, aha, no tak nevadí, tak já jakože pojedu zpátky. No jako jsem, OK, tak ty moje nechutný odrostlý nechty budou pokračovat ještě týden. No a ona mi volala, že jedna paní odpadla a že ať se klidně vrátím, jakože můžu jít od 6.
A já dobře, tak jsem se vrátila, jo. Takže to jsem si říkala, hele, to máš za to, že jsi se na to v sobotu vysrala, prostě, že jsi to nezvládla. Tohle je přesně jasná karma, jo, za to, že jsem prostě si toho nevážila, toho původního termínu. No, tak jsem přijela a ona mě nechala čekat ještě do těch 6 v takové jako místnosti, kde dělají masáže, jo. Tam mají gaučík a pak je tam masážní to a studio a tam prostě to. Je zase jiná paní na ty masáže a ta tam přišla, že bude mít masáž. A já jo, tak já půjdu pryč, jako, že nebudu tady čekat. A ne, pohodě. A úplně byla hrozně hodná. Jakože si tam seděla zatímco někdo někoho masíroval. Ne, právě, že, no ona by mě tam ale nechala sedět prostě. Ono to je to jakoby velká místnost, je tam gauč a když tam trošku jakoby zalezeš za roh, tak tam má už jako to lehátko a tam se masíruje. Já bych na to jako neviděla, jo, ale i tak mi to přišlo zvláštní. Teď tam ta hudbička prostě, no a přesně. A já se k tomu dostanu. No a přišel pán, takovej macho, ty vole, úplně typ, který, já bych se s ním vůbec nesnesla, jo. Přišel, tam takhle, já jsem tam seděla u toho stolečku, seděla jsem na gauči, on tam takhle jebnul to bych úplně nejradši vám před tu ránu ukázala, jo, protože to bylo peněženka, klíče a mobil a on to jebnul, takhle, jako úplně to tam fláknul na ten stolek a prostě, a teď jsem přišel já. Teď jsem vám přišel odřít stolek. Ano. A hrozně hlasitě mluvil, hrozně nějaký ten rozeřvaný, no tak nazdar a teď jako nevím, ty třeba pláců markétko, jo, třeba ta masérka. Já jsem se na tebe tak těšil. Hele, třísla mě bolej. Aha. A já úplně, ty vole, co to tady? Já vůbec se na něj nedívala. A on něco na ní, jako jak se měla a hned začali takovou nějakou svoji jako běžnou konverzaci a ona byla taková ťuťu. Úplně bylo vidět, jak se ho jakoby bojí, nebo jak z něj má jaký respekt. No a teď on, že se ho jako všechno bolí, tam začal vykládat a slíknul se. Normálně začal teď to triko, tam vedle mě, jo, já jsem seděla na tom gauči a tak tam bylo opěradlo hned jako po pravé straně mojí a on si na to opěradlo začal házet hadry a to slíknul tričko, hodil takhle vedle mě to triko a já viděla periferně, jak stahuje kraťasy a trenky a najednou tam stál nahej. Já jsem se nepodívala. Já jsem se nepodívala. Mě bylo úplně špatně v tu chvíli, já jsem se cítila úplně zneužitá. Myslím, že měl malý. Jo, byl to jaký strejda, jako, který si něco dokazoval. A on chtěl úplně to přede mnou jakoby stáhnout, abych to jako viděla. A já jsem říkala, si dělá prdel, co? Mohl zalézt, tam byla normálně plenta, on normálně mohl zalézt za tu plentu a slíknout se tam. Ne, slíknul se mi, prostě stál ode mě třeba 20 centimetrů. A tak na takovouhle vzdálenost. Takže to bylo v rovině tvých očí. Přesně a tak. Ty jsi jako myslela, že ty tam dělá. Péro jsem měla prostě u hlavy. A proč? Proč to jako nevím. Jako co čeká? Jako obdiv, vole? Nebo já nevím. Se koukneš prostě jak wow. A bylo mu třeba jako třeba kolem 60, jo? Třeba už. Takhle prostě. Bože, a takový jako vyslis. No. A já jsem se zvedla. Říkám, tak já radši půjdu. A prostě jsem odešla, protože on už si začal lehat na to lehátko. A ty mi mu tam masíroval. A on, prvně teda na břicho, nebo rovnou záda? Opět už tam jí chtěl péro asi vystavit. Tyma. No nevím, hrozný. Opět mě to... Tak jsem šla za tou mojí nechtařkou a říkám, já budu radši tady. Tam se dějou nějaký divný věci. Tak ona se smála. No a pak ještě došlo k tomu, že on byl masírován a přijel tam do té budovy, on přijel nějakou svojí dodávkou. A tu dodávku zaparkoval tak, že tam stál jako kripl a nedalo se věc prostě do takového vjezdu, že tam je nějaká firma u toho, jo. A ty lidi z té firmy tam potřebovali jet, ale on tam stál tou dodávkou v tom vjezdu. Tak na nás volali, že, nebo na tu nechtařku mojí, že tam někdo stojí s tou dodávkou a ona se furt smála, že ona je prostě taková jako, že mi přijde, že i ve vážných situacích se furt směje. A tam hrozně nasranej chlap dole na ní řval, že prostě ať to okamžitě nepřeparkuje, já tady potřebuju si věc do firmy, prostě kdo to je. A ona, no, když on je majitel, no a on se masíruje teď, ještě ho prostě také nasral. No, on leží na masáži, no. A já jsem se smála a říkám prostě jako být koule na to, říct totálně nasranýmu chlapovi, on nemůže, on se masíruje. On vám to prostě nepřeparkuje. No, tak on, kde to je, že přijde nahoru prostě. No, tak chvíli klid, pak tam přišel, ale jeho asi syn, protože
byl takovej klidnější, měl jiný hlas a říkal, že hledá pána nějakýho, jako přímo jmenoval, a že potřebuje klíče teda a že mu to přeparkuje. Aha, a on se dál masíroval. Ano, on se dál masíroval, protože je majitel budovy. A bolí ho třísla, no. Takže si může dělat, co chce. Že si může dělat, co chce, no. Majitel budovy, ano, samozřejmě. A nahej na masáži byl, jo. Jo, no normálně do trenek, teda bez trenek, bez trenek. Já jsem si právě totiž vzpomněla, když jsem chodila já na masáž prvně v životě a myslela jsem si právě, nějak jsem předpokládala, že se chodí jako na nahatou úplně. A bylo, nějak jsem to jako nedomýšlela. Jenomže pak on to jako nebyl jenom masér, byl to ještě jako fyzioterapeut a on tam pak se mnou jako dělal takový ty fyzioterapeutický to je blbý, když jsi úplně nahá, no. A já jsem byla úplně nahá, že jo? Kateřino. Ty jsi tam přišla jako si lehnout nahá? No, já jsem si myslela, že si chodí. Jsi jak pán, ty vole. No. Kateřina tam přišla, začala se slíkat před lidma. Byl tam jenom masér, takže dobrý. A slíkala jsem se normálně. To znělo. Jste to? To křeslo? To bylo to křeslo. Jasně, křeslo. Se nesmím hejbat. No já jsem šla prostě nahá a pak právě můj tehdejší přítel, jako my jsme se o tom, já jsem také šla třeba 3krát a pak jsme si o tom nějak někdy bavili a on právě mi říkal na masáži a nějak, že si tam jako posouval ty trenky nebo něco a já, trenky. Jak to zjistil? A on, no, to je tam chodí v trenkách a já, to se smí. No. A on jako, no, a já, aha. Ty chodíš no. Já jsem se teda kalhotky si taky na masáži nechala. No a já jsem se toho pána pak právě zeptala, jenom jsem mu říkala, já si nechám kalhotky a on, no je to lepší bez, ale můžete. A já, no, tak on už tě znal, hele, ze zora, ze zdola, z boku. Zevnitř. Co naštěstí, ale pak mi vyprávěla jednou kamarádka, že šla na nějakou masáž a to jí ještě koupil přítel a že ten jí masíroval mezi jako půlkama. Wow. Že ten jako zevnitř prostě tam zajížděl do toho zadku, jakoby. Jo, že to tam jako rozebíral. Ne. Jo. A to, že jí Čokovoko tam. A že jí to koupil právě ještě přítel k Vánocům nebo něco. To věděl, že se bude ne. Asi dělala to být normální masáž, asi. Už se nevrátila. No já už jsem se pak taky nevrátila. Mě už pak bylo trapně, když jsem tam chodila. To se ti nedivím. No, takže jsem zažila tohle na nechtech, jediný, co jsem vám chtěla odvyprávět asi. A už jste zdraví, jo, teda? Už jsme zdraví. Už nejste infekční? Snad ne. Edy, ty nám chceš něco říct? Já mám příběh. Tak příběh. Je to krátký příběh prostě o debilitě a sobeckosti tupejch krav. Wow, tak to bude veselý. Byli jsme. Je to o nás? Je to tak. Je to příběh o vás. Ne, prosím vás. Byli jsme někdy asi minulý víkend na Hluboký. Že tam jezdí takový přívoz, prostě malá loďka z jednoho jako přístavu malinkýho, jakoby k zoo. Aha. Přes ten rybník velký, co tam je. To je novinka, ne? Není, to tam je hodně dlouho. To je hezký. No a my, že se právě takhle jako projedeme a zpátky, že půjdeme pěšky potom. A byli jsme a přijížděli jsme k tomu molu u té zoologický a tam pán stojí takhle na kraji toho mola a paní ho fotí se zámkem v pozadí samozřejmě, že jo. A drží ho. A ne, paní opírá ho fotila, se o něj. Ale na to molo je zákaz vstupu. A samozřejmě jakoby ta loď, když tam jako přijede, tak do toho tak jako narazí, že jo, trochu. Takže my jsme se blížili k tomu malu a tam jezdila taková holka, která vždycky vyskočila z té lodi, že jo, přivázala to tam a to. A říká paní, můžete prosím slést z toho mola? Byli jsme třeba 50 metrů od nich. Možná míň už. To asi míň, ne, jestli vás už slyšela. No, to asi míň, to bylo tak 30 třeba. No, blížili jsme se docela jako rychle. A můžete prosím slést z toho mola? Paní úplně ignor, fotila dál prostě. Takže slečna na ní znova zavolala, jestli prosím, ještě byla furt jako milá, jestli prosím může slést z toho mola. A paní, no tak já vás slyším, že to snad můžu dofotit, ne? Normálně takhle, jako no moje paní byla dotčená. A teď my už jsme jako se fakt blížili a bylo jasný. A pan tam stál prostě na kraji toho mola, že jo, by tam zřítil vole do vody, kdyby do toho ta loď třeba jako narazila. No jasně. No tak začal týpek, jakoby, co kormidloval, že jo, ten kapitán. No, se vyklonil takhle z toho okýnka, co tam měl. Vypadněte z toho mola! Začal fakt řvát, jako byl na straně, protože už jsme byli fakt kousek, že jo. Se vůbec nedivím. Tak oni teda jako odešli dotčeně. A ještě tam stáli potom a s náma, my jsme jeli my, a s náma jel nějaký jako pár takový
zhruba asi stejně starý jako my, kluk s holkou, byli evidentně na nějakém jako začátečním rande. Tam tak jako byli taky roztomilí. No a my jsme vycházeli z té lodi, jdeme, ten druhý pár jde za náma a ten chlap normálně ještě na toho kluka z toho páru. To si naměřoval ty? Mému tykal prostě ještě jako na něj, on samozřejmě řval ten kapitán, že jo? No. To si naměřoval ty? Jako hrozně frajersky, ne? Jste se zmrdal. Já úplně tam nahlas schválně, ty vole, tak to už je moc, jako. No, to byl fakt úplně jako a co ten pár čuráků prostě. No řeknu, že ne. Jako a šel dál, prostě vysral se na něj, že jo, podle mě. Ale jako, chápeš to? Ne, jak se oni můžou cítit jako ty dobrý v tom příběhu? Přes 50 třeba. Strašně. A fakt prostě, jako, tam je mimochodem fakt cedule, že na to nemáš lézt na to molo. A oni se ještě jako cítějí v právu a cítějí se dotčený, že je odsaď někdo vyhnal zrovna v té situaci, kdy teda tam fakt nemáš bejt, že jo? No. Zaručeně volej stačilo. Rozhodně. Nebo pán možná motoristy. No. Kateřinu konečnou mají prostě ty vole, ale mě to úplně nasralo. My jsme šli do zoo potom ještě a celou jako dobu, co jsme tam byli, vždycky jsme si na to vzpomněli jedna. Nasraná, víš. Takový to, jako prostě, jak byste to chtěla paní jako... řekla úplně, seš píča. Uhni ty píčo. Ty se tady nemáš cítit jako oběť. Jak prostě ona, jako si myslí, že jako ona se bude cítit oblíženě. Jak to ještě řekla, jako tak snad mě to necháte dofotit, ne? To já vás slyším. Snad mají krásný fotky. Já jsem to tam přesně říkala, dobře, takže my zastavíme prostě loď tady. To totiž jde, jako zastavit loď uprostřed vody. Jo. Jen tak z minuty na minutu, vteřina na vteřinu. Všichni prostě vyskočit a zastavit to rukama. Jo. Ve pohodě. Pan to tam zastaví přes rukáv. No, a pak to bude taková ta fotka, jak tam má paní vole palec, takhle prostě na půl, protože jí 50, že jo? No, přesně. Přesně, to bylo hnusný ta fotka určitě. Fotila to na šířku samozřejmě. A na tak nějaký Xiaomi. Pro kolegyně v práci, že byly na výletě. To mě to tak nasralo. To se nedivím. Jak jsou prostě lidi debilní. To jsou. Taky no, mě tyhle ty situace dokážou vytočit. Hrozně by si jim přála vysvětlit, že jsou debilní. Že jsou kreténi. To jo, no. Ale to bohužel nejde, no. Nejde, často se do toho nechceš pouštět. Nechceš, no. Ale pak si to ve sprše dost často představuješ. Jo. Jak bys jim to řekla. Jo. To jo. Jsem se s ní pak pohádala přesně doma. Ta dostala, viď? Ta dole. To si zámeček nedá. Neví, čí je, hele. Jak tak nevěděla, co říct normálně na to. Moje hádka v hlavě a moje hádka ve skutečně ten kůň, jak má tu hezkou hlavu a pak ty 4 nohy, jenom ty dráty takový. Nebo moje angličtina v hlavě, moje angličtina na hlavě. Ti se taky stotožňuji občas teda. Je, a hádky hodně, no. Jak ti to pak dojde prostě. Co jsi všechno mohla říct? Za hodinu klidně už máš úplně argumentační král prostě, seš ty vole. Normálně ty nevěděl by, čí je. To nevím, proč je takhle debilně zařízený prostě. Ve chvíli, kdy to potřebuješ. Ti ten mozek vypne. No, prostě. Tak seš v nějakým šoku. Prostě tak nějak... No, když se hádáš ale třeba s chlapcem, tak je blbý, že pak když tě to napadne, tak máš tendenci mu to jako jít říct, ale začnete si kvůli tomu hádat znova, že jo? Nechceš to otvírat znova, no, já to kolikrát nevydržím. Já občas to nedá jinak. Já chci zaflexit, že se mi to jako, že mám nějaký dobrý argument. Já ho taky nedokážu většinou udržet v hlavě. A jak vždycky přijdeš pak. A aby jsi nemyslel před těma 5 rokama, když ty jsi mi řekl, že pro mě dojedeš. Teda, že pro mě nedojedeš. A teď úplně si v tom zase spát. 25. září 2019 v 18:40 si řek tohle. Já ale většinou fakt vyjdu jako ze sprchy, že právě tam, jak máš čas přemýšlet, tak si tam prostě mydlíš tu hlavu, jak Charlotte, že jo. Pak vylezeš prostě ven, jenom hned, co můžeš a jenom, no ale ono to ale takhle nebylo. Ještě mě napadlo. A jsi tam zase, no. To je blbý, no. No a Kačí, ty máš něco? Co tě takhle rozhořčilo? Já jsem vám chtěla říct skvělou informaci. Nevím, vás dvě to možná tolik nepotěší, ale někoho z posluchačů by mohlo. Pamatujete si na Bohemia Bramburky na ty pene? Na ty rajče chili? No to nás hodně tebe to zajímá, jestli jo? Se to... Ne, ale... Tak se zase vydrž. Už stála skoro. Nadšením. Už jsem pro ně jela. Kolik? Beru 40 benen. Oni mají Bohemia vroubky. Rajče chili. Chutná to stejně.
Akorát to nemá ten trubičkový tvar, což je blbý. To je škoda. Ubírá tomu tak 30% dobroty. No a ty si byla občas nechutná, když to jedla. Takže... Jo? S těma trubičkama? No, jak jsi byla, jak jsi jedla. A ty jsi to furt volizovala vždycky a pak jsi si volizovala prsty hrozně. Já si pamatuju, jak nás to sralo s Boženkou. S Boženku to rozhodně nesralo. No jo, ona taky vždycky říká, že to nechutná. No, ty jsi to říkala ty. To je možné. Ale nedávno to zrovna říkala. Fakt? A to tam bylo to. Tak to se nepamatuju. No, ale jsou vroubky, jmenuje se to, nemají je jako všude, mají je třeba na rohlíku, na košíku je mají a viděla jsem je třeba v Koupu, ale třeba jako v Tesku ne. Takže nevím, ale jsou to jmenují Bohemia vroubky rajče chili. A chutná to fakt stejně. Akorát to nemá ten vroubkovitý tvar, což je škoda, no. Teda vroubkovitý, kulatý, protože to bylo takový, jak to hezky krupalo. A mám to hezky krupalo, to je pravda, no. No, ale dobrý. Aspoň trošku to pomůže, tak jestli vám někomu chybí penne rajče chili, tak šup tam. No to, děkujeme. Teď jsem to naviděla v oficiálních zprávách, jak vždycky jako sdílejí to, co není pravda, že jo, že tam dali, že se obnovujou. A pak se omlouvali, že tomu lidi uvěřili. Jejda. Jako škoda. No, tohle byla dobrá ale edice, i ty ostatní byly dobrý. I ty srdíčka byly hrozně dobrý. Srdíčka? Ty hearts byly modrý. A byly jakoby jenom slaný. Byly to srdíčka, jmenovaly se hearts. A pak byly jaký mřížky nebo něco, ne? To byly oni. Oni byli mřížka, ty srdíčka. A pak bylo něco zelenýho teda a to byly, nevím. Taky nevím, ale pak byly načos. To byl nějaký pepřový nebo něco takového. To byly taky takový, to byly ty mřížky možná. No právě, to si myslím. A byly jakoby kulatý a vevnitř nic nebylo, že jo? No. Že byly, a ty srdíčka byly jakoby taky mřížkatý. A ty byly nějaký pepřový, máš pravdu. Srdíčka byly jenom slaný, ale byly dobrý. A pak byly červený načos. Ty byly trapný. To byly prostě načos. No a to tady tenkrát ještě načos úplně nebyly. Jakože... Ale nebyla k tomu volá omáčka. Jo, to je pravda. No. To nemá cenu. A viděla jsem na to nedávno reklamu. Hustý. Někdo sdílel jakoby tu starou, jak tam byly takový dva kluci na tom gauči. Jo, to jsem taky viděla. Každopádně bych chtěla říct, že jsme se teda předtím bavili o počasí, teď se bavíme o bramburkách. Přesně. Co tam máte dál? Vítejte prostě u podcastu starých paní. A o pečení vlastně. A o pečení. Jo, a pak o tom jsou lidi čuráci, jo, kysedí. Podcast pro důchodce. Měníme koncept, od teď je naše cílovka 60+. Jo, tak moje mamka už tam skoro je. Tak to je dobrý, tak ta nás může poslouchat. Ta nás bude můžete dál poslouchat. Ještě investujte, mamky taky. No jinak pro vás nic nemám asi, hele. Já kromě tohohle nasraného příběhu, jako... Pak tady mám jenom zápis, proč nový boty tak skurveně bolej a proč to nikdo nevymyslel líp už, jako. Ještě jednou. Proč nový boty musí bolet 3 měsíce? Jako léčíme tady všechno, vole, můžeš volat robotům, když chceš jít k doktorovi, ale nemůžete vymyslet boty, které můžu nosit, aniž bych, vole, měla skriplený nohy. A trvá to 3 měsíce prostě, než je prochodíš, takže svoje nový šapky můžu nosit v prosinci, vole. Musíš to dělat tak, že si letní boty objednáš v prosinci a budeš je nosit doma. Doma, asi, no. A pak seš ready na sezónu. No a to tě stejnak nepřipraví potom na to, že jdeš jako dálku potom s tím. Co ty žabky, co jsi měla v Albánii, co jsi si na ně stěžovala? No, tak to už je, ale já jsem je kupovala v červnu třeba. Aha. Furt mě z nich bolej nohy. Ale já jsem si koupila třeba terénový boty. Na léto by jsem neměla žádný. Ze všech mě bolej nohy. To je jedno, léto bylo 3 dny. Takže tě celý léto bolely nohy. No, celý léto ne, protože... Celé léto. Tam to nefunguje vlastně. Celé léto. Ano, bolej mě nohy celý léto. Ježíš, tohle je strašná sedačka. Toto křeslo. Pardon. Když si vymýšlejí trika, do kterých není vidět, že se potíš, tak si vymyslí boty, z kterých tě to je ale nebolí dobrý. nohy, a myslíš, že to funguje, to triko? No, funguje, ale to nechutný, že se ti to rozlije ten pot jakoby po celém těle. Ježiši, fakt, takhle to funguje. No, ale kluci v práci to mají pod košili. Že to jako nějak nasává. No, on se jako rozprostře, ten pot, ale samozřejmě jo, do těch vláken. Ale on se jako rozprostře malinko, že už to není, že najednou to máš, ale jakože se nesituje jenom v tom podpaží, ale jede dál. Takže jsi v propoceném tričku. No, jakoby jo, ale on se rozprostře, jako mokrý, že to není mokrý, on se to jako rozprostře, že to nevíš, ale funguje to, no. A jsou drahý? Nějak zvlášť, ne, já nevím, tričko za 5 kilo třeba. Že to nosí kluci pod košile. Znám třeba ten Citizen, jo, to ty mají asi 5 kilo, nebo bude to víc, jako bude to litr třeba za to triko. Tak možná lžu. Hele, a půjdeme k našemu tématu. Prostě dělám zvuky, vržou mi tady boty. No, pardon, jako Eri, se předvádíš dneska. Hrozně. Pozornost.
Ty jsme si chtěli bavit o festivalech vlastně. No, vlastně. Jsme si po půl hodině vzpomněli. No tak co vaše festivalové zážitky, dámy? Jenom proč nás ty festivaly napadly, protože... Jsme na žádném nebyli. Tenhle rok jsme teda nebyli nikde, ani jedna, ale... Protože jsme starý paní, už nejezdíme na festivaly. Radši pečem. Too old for this shit. Ale jak byl ten požár na Tomorrowland, tak jsme si chtěli něco říct. A taky léto. A je léto, byly tak. festivaly, no my jsme tam nebyli. My jsme tam festivaly byli. My a jsme tam nebyli. jsme na nějakým byli. Někdy jo. Tak si to řekneme, kde jsme byli? Na Mácháči. Na Mácháči povězte třeba. Ty jsi nebyla s náma na Mácháči. Já ne, mě to totiž ani ta hudba jednou? nikdy jako mě to nebavilo tenkrát. Pravda. Teď bych třeba jela paradoxně, jako. No. Ale tenkrát ještě mě to nebavilo. Hustý. A co jsi jako poslouchala? Nevím. Hanu Montanu možná. Ne, já nevím. Ale nebavilo mě to prostě. Ale teď jo, teď bych si tam jako... Jsi hustá, že jsi jako teď bych si tam ducla. O to chtěla ochudit, že jsi tam nechtěla být s náma. Já i kdybyste jeli ty vole na jazzový festival, tak asi jedu. Víš, že bych tam prostě chtěla být jenom... to bylo prostě Elina je silná, ona to nějak zvládla, no. Být bez nás. No, a byla to zábava. To bylo lepší bez vás. Byla to zábava. Ten jeden ročník se nám asi povedl nejvíc, jak jsme bydleli v chatičce, že jsme nebyli ve stanech kempu. To byl ten poslední. Jo, to byl vlastně ten poslední. Ne, já jsem tam pak byla ještě jednou s Boženkou. Ale já už jsem tam nebyla nikdy potom. No. To se mi líbil ten Ty vole, sice jsem pak měla angínu, ale to vůbec nevadilo, protože to byl fakt jako užitej naprosto celý ten víkend, že v pátek jsme se ožrali a hrozně hezky jsme si zatancovali a přišli jsme asi v 8 ráno. A hlavně nikdo nebyl jako ožralej moc, že jsme o někoho se museli nějak jako starat nebo něco, co se stávalo. Což se občas stává. Ano. No stalo se to každý ročník, tentokrát výjimečně ne. Tentokrát se to výjimečně nestalo, takže jsme fakt jako si to užili. A v sobotu taky. To bylo, a chodili jsme vždycky jako, no to bylo docela daleko, ta chata, to bylo třeba 5 kilometrů. No, my jsme hlavně šli nějakým lesem, úplně jsme se ztratili a mě jsme z toho prdel, že jo. Pohodička. Tam jsme lezli přes koleje někde. Teď už by si to člověk nedovolil, víš? Teď už máš v hlavě scénáře tragický, co se může stát. A mě to vůbec třeba nenapadlo, že by nás tam mohl někdo třeba napadnout, nebo něco takového. Bylo nám přece jenom 22 třeba, ne? 21. No, asi 21. A takže to jsme přišli v 8 ráno a nějak jsme ještě měli zamčeno, že jsme lezli domů v oknem. Jo, protože někdo tam šel, možná tam šla Boženka dřív? Jo, někdo šel domů trošku dřív a nechal klíče nějak v zámku a zamčeno. Takže šla jako sama tím lesem? Ne, možná šli 2. Možná my jsme šli jenom spolu. Jo, a oni šli možná normálně po cestě a my jsme to vzali přes to. 2? Jo, Boženky šli dřív. My jsme to zase pohrotili do 8. Ještě žila život zase, klasicky. Ale bylo světlo už, jo, zase to je praktický. Jdeš domů vlastně za světla. Což je vlastně bezpečnější, to je dobrý vlastně. Já jsem lišák. No, pak jsem lišák. No a přišli jsme, zamčeno, holky to nebrali a my jsme lezli v oknem a nějaký týpci seděli v jiný chatce na terase a strašně se tlemili, jak tam lezem oknem domů. A my jsme se prostě nasáčkovali do chatky, šli jsme si lehnout a Kačka pak měla nějaký pracovní hovor. Asi za hodinu a prostě ožrala. Nebo ona už byla taková, že jako v pohodě. Prostě měla v sobotu pracovní hovor. A strašně křičela. Jsem měla tuhle práci nově. Jo, tuhle práci teď a brala jsem to vážně. Teď oni, když tam vždycky někdo přijde, tak já si říkám, ono to přijde. Jako od té doby jsem tě v sobotu nikdy neslyšela s ním volat. Tak jako, proč bych měla dělat sobotu, no jasně, že? No. Ale my tam prostě spali 4 nebo 3 teda ožralí čůzy úplně mrtví. Kačík. Dobrý den, Čírková, a teď úplně jela takový ten vážnej business. Businesswoman najednou. Jo, přesně. Ten hlásek měl úplně jiný a chudinka, ten něj bylo tak lít a chtělo se mi smát ještě, jo. A bylo to dlouhý ten hovor? Ne, třeba 10 minut. Jo, tak to jo. Ale byla si z toho jako hrozně nervózní. A měla jsem 2, myslím, že pak za pár hodin jsem měla další. Chodila tam, jsem tam po té chatičce. No a všude hudba, já ležela celý den, dostávala jsem se z toho, vy jste byli docela v pohodě. Nevím, tu sobotu. Jste se se mnou fotila, jak ležím a mám vedle sebe tu paštiku. To už byla neděle. To už byla neděle? No to je jedno, ale vím, že i v sobotu jsem jako ležela, že mi bylo zle, ale pak jsem se z toho dostala. Zpátky do vlaku. Naskočíš do vlaku pěkně. A pili jsme znova hodně a přišli jsme v 6.
Ty vole. To je strašný. Takže vlastně v neděli vše. To jsme se rozdělili v sobotu. A i tak to jsme spolu skoro nebyli tam potom. To jsme se všichni rozeběhli. Jo, a kde se všechny rozeběhli? Jakože, ne, já jsem byla s Lulu druhou. Byla, ale další byla někde jinde a já jsem byla někde jinde. Ale i tak jsme se to užili. Jo. A cesta domů, jako to bolelo. Tu jste byli autem? No. Jo. A kdo řídil? Boženka číslo 2. Ne. Jo. Auto. 1. Boženka číslo 1. Jo. 2, protože ona první jela do Prahy, já si to pamatuju, jak si ji instruovala, seděla si vedle ní. Jo. Boženku číslo 1 bychom nenechali jet. To byste nenechali řídit, ne? Takhle daleko. V tu dobu. Ale ona už měla třeba nějak, že trošku snášela líp ten alkohol. Jako, že jí neměla nějakou kocovinu. Jo, takhle. Ne? Teď ona je v prdeli vždycky. Já vím, no, ale někdy ne, se toho ujmula. Jsme jeli z mácháče. Promiň. Ne, to je jedno. Promiň. To je jedno, prostě. Každopádně to byl jako asi nejlepší ročník. I jsme měli jako docela vyťuťaný outfity. Měli jsme, ty nám koupila ty kamínky, že jo? Šutráky. Jste byli takovýhle jako festivalový holky. Prostě. Cool. Jo. OOTD. Já jsem měla prvně naposledy kamínky právě. To bylo právě moc pěkný. Jo. To je pravda. Ty jsi je měla pak i v Zrče, ne? Kamínky? Neměla? Měla. Vlastně. Měla. Ale už nějak málo, jenom jako pár šutrů. A to jsem si je tam já nevezla. My jsme tam měli jako random přidělený holky na pokoj, se kterými jsme bydleli. To si vůbec nedovedu představit. Já už teď taky ne. Že tam jako jedu. No. S cizíma lidma na pokoji. No, řekni nám o Zmrče. Zmrče bylo zajímavý, no. Jako bylo to přesně takový to moje poslední takový jako, já jsem si říkala, jo, jako jsem mladá a ještě prostě si chci užívat ty festivaly a je to přesně to, co si moje tělo přeje, tak ne. Přesně to bylo tak, že jeden víkend byl mácháč, kde jsme byli jenom vlastně na den. Bohatě to stačilo, i tak jako Božence bylo hrozně špatně, mě teda míň, ale ona úplně trpěla, takže pak jsme jeli domů a měli jsme spolu právě v pondělí, nebo ne, v úterý, nějak takhle v týdnu vyrazit na Zrče, že jo, tím autobusem, jak se jede, jakoby s tím party kýblem, nebo jak se jmenuje ta společnost. To bylo ještě takhle. No, tak jsme vyrazili. Prostě už celou cestu. Jo, a tam byli lidi třeba stejně starý jak my, jakože nám bylo 23, ale já jsem se cítila, že jim je třeba 15. To jsem chtěla říct, že budou asi jako jinak nastavený trošku, ne? Úplně trapný, vykřikovali furt něco v tom autobuse, úplně jakože si říká, ty vole, ty jsou úplně utržený ze řetězu, někdo je někam pustil. A vezli sebou, že jo, chlás, už byli ožralí v tom autobuse, pak nás zastavili policajti, že nám jako zkontrolují autobus, tak mě jedinou kontrolovali na drogy, prostě. Vybrali si z celého autobusu si vybrali mě. Takže tam je banda vykřikujících lidí. Jo, ožralých jak hovado. A vybrali si mě prostě. Třeba si byla moc klidná, tak třeba společnost právě si mohla oddechnout. Ale my jsme také tam stáli vyřádkovaný venku a oni takhle jako si nás prohlíželi a tak třeba ty ukázali na mě. A tak třeba právě to nechtějí řešit a vzali si toho, kdo vypadá nejméně světě. Je možná, jo. Protože co znám policii, tak ono, když něco chytneš, tak to trvá hodně dlouho zapsat a ono se jim nechce. No, je to možné, ale byli hrozně přísní a furt mi koukali do očí, ne? A to bylo kde? Ještě v Praze. Takže český policajti. Český normální policajti, ještě to bylo v Praze. A ten řidič nějak říkal, že to muselo být na nějaké udání, že jako běžně ho policajti nestaví, že by zastavili celý autobus. Blondýna malá tam. No ne, jakože zastavit ten... Teď kolem mě projel autobus a tam se jela vzadu taková malá blondýna, vypadala strašně světě. Zastavte je. Ne, on myslel jako celý ten autobus, no, jako jasně, víš, že ne jako konkrétního člověka. Ale OK. No a Lucka se mě u toho fotila, že jí to přišlo hrozně zábavný. Chápu. A oni mi dělali stěry s rukou a u toho dělali ty stěry a měla takhle napnutý ty dlaně a furt mi čuměli do očí, ne, prostě. A já, co je? Co děláme? Oni se snaží být drsný. No a já nevím, co je? Co chceš?
To jsem řekla. Pak peněženku. No, co chceš, jsem neřekla, jenom jsem řekla, co je. Peněženku mi projeli karty, že jo. Pomoc drogovou, kdyby si zvezla. No, ale jakoby karty ještě mi kontrolovali papírkem, jako jestli jsem nešňupala, že jo, jestli si jako nedělám čáry svýma kartama. To jsem ještě neslyšela, že by někomu jako sjížděli karty, ty vyloženě, kabelku mi celou prolezli, peněženku. Co kdyby jako koukali všem, tak možná by nalezli. No, takže a všichni na mě koukali, že s tou autobusu moc příjemný to bylo. Výborný. Ale i když jsem věděla, že jsem úplně jako čistá, že se nic stát nemůže, tak jsem z toho byla nervózní. Prostě tam někde něco spadlo. A bylo mi jako tak nějak špatně z celé té situace, no. Dobrý, takže jsme vyrazili a pak teda jsme přijeli na to ubytování a tam máš prostě přiřazený pokoje. Je to jak ty vole letní tábor, tam máš tam jako jednu tu tvoji dvojici a pak dostanete další 2 nebo 3 dvojice a s nima jste na pokoji. A jsou tam palandy, jo. No, ty naše holky, co tam byly, tak byly jako takový pražečky, ale jako na to, že to byly pražečky, takový ty ryzí pražečky, tak byly v pohodě a byla jako s nimi celá sranda. Byly hodně rozjetý, ale na ten první den mi to jako nějak nevadilo, ani Lulu to nevadilo nějak a jako užili jsme si to. Oni nám právě rozdali i ty kamínky, takže jsme se jako všechny tak nějak jako hezky nazdobili a na té party jsme vlastně byli s nima. Jo, tak to se povedlo ten první den, no a pak už jsme to nějak jako nezvládali ty další dny. Pak jsme ještě zvládli... Jak to bylo? Na 4 dny? 4, no. Jo. Pak jsme zvládli ještě vlastně na té lodi. My jsme si jeden den pak dali jakoby voraz a pak byla party na lodi. Ta začínala hned odpoledne. A to bylo dobrý, tam jsme měli alkohol zadarmo, že jo, takže jsme tam jako pili na té lodi všichni, skákalo se tam do vody, to já jsem teda nedělala, jako samozřejmě, i tak se furt bojím o sebe, takže jsem neskákala, ale jako tam to byla ještě zábava, no a pak už jsme si v obě hrozně přáli, ať jedem domů, protože to prostě pro nás není. Pamatuju si, jak jsme oni kontrolovali pokoje, než se odjelo a všichni jsme se měli sejít na recepci a oni to s náma jako procházeli jednotlivě, jestli je tam všechno v pořádku a nějaká holka brutálně zesrala a poblila madraci. Zesrala? Jo, protože ona si dala, jí bylo blbě a jako v něco měla nějakou bakterii v sobě a žrala černý uhlí. Jo. A pak se asi posrala v noci. Ježiš, ze spánku, nebo nevím. Prostě. A to ti to zastaví, ne? No ale ona si byla ožrala a chlastala na to, jako jestli máš průjem, chlastáš na to. Tak to je blbý, no. A sežereš, ona nějak říkala, že měla asi 10 těch jako prášků a toho černého uhlí. To by mělo zacpat úplně. No tak ne, tak ona měla úplně ten druhej extrém. Ano. A oni tam ukazovali především tu fotku té madrace. Tam úplně nasraná Chorvatka. Jako, co jste jedla? Co jste dělala prostě? Tohle je jako madrace na vyhození. Stěhuju se do Mexika okamžitě. A tam především ano. Jako, tam na té recepci stálo třeba, já nevím, 30 lidí. Nadspaných na sobě a vždycky nahlásili pokoj číslo 6, 7 a na pokoji číslo 6 jsme našli tohle a že tam je jako hodně vážně znečištěná madrace. Ona to říká všechno jako anglicky. Proč jí neotočila? My na to přišli, až když by odjela. Jo, no. Ale tak ona ty madrace měly takový to, že bys poznala, že je jako v obráceně. Že je to, víš, že ten spodek byl trošku jiný než ten vršek. No a pamatuju si, že to tam takhle především jako ukázala ten telefon s tou fotkou prostě a úplně černá, hnusná, zesraná madrace. Tak to je strašný. A ona neuměla anglicky, tak to tam za ní říkal její kamarád, jo. Ježiši. No tak to už byste mě nikdy nikdo neviděl. A jako styděla se chudák dost. Ta má hovní historku, vole, výbornou. Jo. No. S odstupem času asi story dobrá. Jako, ty vole, ale... ne. Nikomu bych to neřekla nikdy. Ale... Ty vole. Ale jako celkově to tam bylo na mě už moc velká divočina. Lidi úplně urvaný ze řetězů, jako hrozně sexuální, jaký tam harašení tam probíhalo u všech. No a to mi řekni, promiň. Když jste jako v 6 na pokoji s cizíma lidma, tak jak tam probíhá tohle? Tyhle holky to třeba nedělali, že tam nikoho jako netahali, ale některý třeba nepřišli, že spali někde jinde. No. Ale jakoby harašení probíhalo i třeba v autobuse, jakoby tam byla městská a jedna holka stála, zvracela do toho tácku, kde měla pizzu. Jo, takže dovedete si představit, jsou super nádobu, ten plochej tácek.
Tak na tu pizzu, ona žrala úplně ožralá byla, žrala tu pizzu. A pak jí vyblila. A pak jí začala blejt. A takhle do toho blila, když to stejkalo potom tácku a vedle ní její kamarádka, já jsem chtěla být slušná, prostě honila péro. Nebuďte slušné. Nebuďte slušnej, řekněte jméno. Bylo jako holky třeba 2 odpoledne. Ne! A tato tam vedle nich blila, lidi to viděli. Jako. A to tam honila péro. A ona prostě takhle jako vedle prostě. Jako by byla, že strašně ho... Jsem naznačila. Strašně jako to zakrývala, ale jako by byla to nacpaná městská, jako když si představíš, když jedeš prostě domů z práce městskou, jako já jezdím, což je špatně, ale moc se omlouvám všem, jo. Na zastávce ale vlastně jezdíš, stojíš na teď už teda ne, ale jako... Čumíš tam kravička robejka. Prostě jako, když seš takhle kravička. A neschopností mít ekologická auto. kravička prostě. Veganská osobnost. Veganská osobnost. No, veganské osobnosti si tam honí v autobusech. To by se vám v autě nestalo. Jo. No, tak tam tohle to probíhalo a já jsem si říkala, kde to jsem, já chci domů, já chci do svého normálního světa, kde prostě se lidi chovají jako lidi a ne jako banda zvrácených. Soukromí na záchodě. No. A honěj v soukromí. Jako já nechci jako to celý znehodnotit, ta party, kam dojedeš, tam, kde se to děje, je to krásný, stage jsou krásné, to všechno je dobrý, ale tohleto... To okolo, to zákulisí, to chování těch lidí, na mě to bylo už moc. Taky tak si řekneš, jako tohle už nemám zapotřebí prostě. Možná, kdybychom bydleli prostě normálně někde v úbytku, mimo tyhle ty lidi a vždycky si dojeli jenom jakoby na ty stage, tak v pohodě, ale jak jsi si musela tohle všechno sdílet tady s touhletou bandou lidí, který prostě asi poprvé někam vyrazili, tak mi to hrozně zkazili. Oni to mají fakt asi jako třeba místo dovolený. No. Fakt se na to těší celý rok. Prostě a místo dovolený fakt jedou jako sem. No, ale to teda sakra zvíře. No. Jako. Si to představuju trošku tu cestu domů, já jsem viděla nějaký, tohle se děje, to samý s Ibizou, že jo, akorát se děje Britům převážně, jak je let na Ibizu, jak tam všichni kalej, ty vole, všichni tam prostě, tam lítá Ryanair za pár šupů, že jo, z Londýna. A ten let zpátky prostě, jak tam jsou všichni úplně v prdeli, úplně všichni zelený. Jaký byl autobus cestou domů? To už nebyla party, ne? To nebyla party, tam si vzpomínám, že ještě holky jedny, co tam s náma byly, tak jedna měla strašný kašel a furt kašlala. A já myslela, že už ji zabijem. To je třeba 12 hodin, ne? To je... Jo, a ona furt nějaký ten chrchlák, ten jaký jako dusil. Ale ona s tím nic neuděláš. Ona s tím nic jako neudělá, ale ona se teda s tím nesnažila nic ani udělat. Ne? Ne. Já myslím, že jako... Nedusila to v sobě. Že se aspoň jako snažila. Ne. A prostě jeli jsme na noc a ona furt v noci, víš, ty si vždycky chvíli zabrala a pak se zbudilo takový ten štěkací kašel. A jako ne, jako všichni spali, to už byla velmi klidná cesta, no. Jo. A přála jsem si být doma a pak jsem se z toho třeba jako týden dostávala. A říkala jsem nikdy víc. Z toho traumatu, co všechno viděla. Ale vážně. Jo, vážně, jako já už si všechno taky nevzpomínám, ale fakt jsme byli s Luckou hrozně znechucený. Ono, i kdyby to bylo normálně, že by si třeba jako zaplatila vlastní jako apartmán někde a byla jenom na té party a pak šla na ten svůj apartmán, tak by to třeba bylo v pohodě. A teď to jsem říkala přesně, kdyby jsme tam jeli takhle jako společně a byli někde mimo toto dění. Ale jak seš v tom party zájezdu, tak je to blbý. A seš v party zájezdu prostě jak 15letých lidí, prostě oni se vůbec neumí chovat. Jo. To je blbý, no. Jak nemáš tu chvilku klidu, jako chvilku, tam jsou nemáš si kam zalézt prostě, no, v tu chvíli. To je blbý, no. A to si vím, že jsme byli jako ještě mladí. No. Jako fakt, jo. Nám bylo 23 prostě. A už i tam to na nás bylo moc. Nedovedu si představit teď v mém věku. Jak tam teď? Jak bych to zvládla? A jezdí tam lidi? Jako třeba ve 30? No já si myslím, že jo, ale že nejedou takhle jako v zájezdu. Tímhletím partybusem. Ale já jsem i slyšela, že tam někdo jezdí na rozlučku se Svobodou. To se hodně tam dělo. No. Tam To asi nechceš, ne? Ne. To nechci. No. Jako party nějakou bych dala, ale tohle je. Ale asi ne takovou. Dobrý. No, určitě ne. Berem na vědomí. Děkuju. Tak já musím si jít zavolat. Zruš to. Dojdi to zrušit. Pak ty kýble, halo. Zaplatila si to Ještě ty kýble, halo. Napíšu dopis. Tak k festivalu. Máme něco? Eri, byla jsi někdy na festivalu? Ty nudo. Ty vole, už se to nepamatuji. Ale jo, tak jako... Byla jsi na Jatka Festu. Ne, na Jatka Festu jsem nikdy nebyla. Ale jezdili jsme na hrady a to bylo. Jo, pravda. A se hrálo fakt jako na hradech?
Jakože tam bylo to... To jsme byli na Rožmberku vždycky, no. To je vždycky u nějakého hradu. Není to jako přímo na tom hradu. Ahoj, novinka v tvém životě. Ale já jsem se ptala, jestli to je, já jsem vždycky myslela, že to je třeba ve městě, kde je nějaký hrad. Jo, takhle. No jakoby tak to je. Není to jako hradu. U hradu prostě. Takže koukáš na hrad? Koukáš na hrad. Tak to je dobrý. Seš vlastně u toho, ten Rožmberk je třeba, že je tam jelen a koukáš na hrad. No, tak to je. Jelen tam naštěstí ještě nehrál, tak... Jelen mi nevadí. Mě taky ne. Ale jo, dobře. Mě teda, vždycky mě trošku máte, jak jich tam asi 16. Ale jo. Jich je hrozně moc, že jo. A proč tě vadí jelen? Mě nebaví, prostě mě serou. Aha. Tak já třeba 3 písničky znám a přijdou mi. Mě třeba Serek Single X hrozně. No tak to je to bych zrušila. Sere mě Miraj. Mě sere. Jakoby jo. Mirajové, no. Mirajové mě serou. Počkej, ale někdo mě sere víc. Marek Ztracený. Ten, já ho jak jako neregistruju, je to prostě, jako neposlouchám to a nic o něm jako nevím. Ne, pardon, já toho člověka fakt je tak strašně odpornej a nesympatický. Ale mě teda hlavně po tom, co poslouchám Chumelenici a oni na něj mají jako různý ty drby. Toto velmi umocnilo. To právě. Jinak mě zas tak nesral, jenom mi přišel trapnej s těma textama vždycky. Který jsou všechny stejný. No, je to hrozně prvoplánový a mířený na ženský. Ještě v každý písničce musí mít wow. Mě více Richard Krajčo, to jsem jo, to je taky špatný. Vadí, divně. Ale třeba Krištof jako těch, nevím kolik let zpátky, takový ty starý písničky byly jako dobrý tenkrát ještě, ale pak se z toho stalo nevím co. No tak náhodný jeblo prostě. Začal prdět do... Náhodný generátor slov, prostě vůbec vždycky se snažíš najít jako nějaký význam v tom textu a niťuk. Buď jsem hrozně nechápavá, nebo tam není určitě, prostě. On je tam hrozně skrytej a já to hrozně hluboký. Jo, aha, dobře. A ty to nechápeš jenom. No jo, tak já jsem kravička do bejkárny. Tu jeho prostě dokonalou poezii. To je tvoje maska závisti a neschopnost. A mě on, jakoby, mě prostě strašně sere, jak je malej. Tak za to nemůže. No ne, ale on je hrozně viditelně malej, on má hrozně krátký nohy. Může být viditelně malej. Má hrozně krátký nohy. Ještě malej. A Ivča je třeba neviditelně malá? Ne, Ivča nemá krátký nohy. Jste se dneska rozhodli mě šejmovat, jako já zase tak malá nejsem. Není. No ne, tak seš tady jako první člověk, který není ale zase tak malá. Ale hlavně Ivča nemá krátký nohy právě. Ale je to přesně, ona je totiž neviditelně malá. Je to člověk, o kterém se neřekne. No ale právě, protože ona nemá krátký vůbec jako údy. Ivča má Ivča má dlouhý údy. Ivča, když tak nemá údy. Ale má, to je pravda. Já vím. Má dlouhý ruce a má dlouhý nohy. Pravda. No. Ale takže právě jako Ivča na první dobrou bys jako neřekla. Neřekla, to je malý člověk, to je pravda. Ale Richard Krejčo má vlastně krátký nohy. On vypadá jako korgi. To nevím, co je. Ten pes, takový ten třeba malíček. Jak měla britská královna. Jo. A to prostě hrozně víc. Vypadá jako korky. To měla do názvu. Moje paraba by tohle měla, že jí hrozně vysírali malí chlapy. Tak moc, že se nezvládla koukat na Hercula Poirot s náma. Jako prostě, až tak? Se nemůže dívat na to, jak je malej. Chudák, ty vole. Tak na Hercula Poirot tomu to odpouštím. Ale oni mají, babička to vždycky vysvětlovala, takže mají pak napoleonský komplex, jsou to zmrdí prostě, když jsou malí. A všichni mý malí učitelé byli zmrdi. Trošku je. No, jo. Každýho učitele, který byl malej, byl to muž, co jsem měla, tak byl hrozný zmrt. Taky. Aha. No, zamyšlení. Ne? Asi výjimku potvrzující pravidlo. Tak to mě sereš. Tak jdem dál. Napadá mě jeden, který byl taky jako malej na Gimplu a byl dobrý, byl v pohodě. To máš dál. Ještě nějaké festivaly? Zajímavé, Kateřino? A ty si teda jako neřekla nic. No byla na Hradech. Já jsem jako jezdila na tenhle typ festivalů prostě. Na Hradech se nemůže stát nic špatného. Ne, tam se nikdy nic špatného nestalo. Aha. Jsem byla vždycky hodná, slušná. Jo. Spala jsem ve svém stanu vždycky. Psala si do deníčku a četla si Bibli ve stanu. Jo, tak. To bylo. Sama. Přišel kněz jenom. Počkej, já si vzpomínám. High jump, jak jsme spali u Tojtojek. Ježíš, na high jumpu jsem byla. Tam jsi byla.
To byl dobrý festiák. Ten byl dobrý. No. To bylo dobrý. To bylo fajn, to je pravda. Ale jsme možná ještě někdy mohli, ne? Třeba to na den. Klidně i jako jela, možná třeba na jednu noc. Tam bylo to koupání, to bylo fajn. To bylo dobrý. Já už ale nezvládám prostě spát ve stanu. Ale když bychom měli ubytko jako mimo? To by šlo, ale to jsem tam, si plánovala. Nevím, tam je někde. Jo, je tam? U města, že jo, to je normálně. Že tam dostaneš? Jo, to určitě budou mít ubytování nebo Airbnb nějaký. Já jdu na festival za 14 dní, ale... Na Shotgun. Jo, ale to je kvůli tomu, že tam jsou chatky. Jo. A se záchodem dokonce. To je dobrý. Takže... A já tam vlastně nejsem na tom festivalu, vůbec jsem tam tak nějak jako v tom kempu. Takže já spíš jdu kempovat a někde tam vzadu hraje festival. Místo táboráku tam hraje prostě... Takže to ještě zvládnu, ale furt je to, minule jsem se, jako ta hudba je slyšet, že jo, co ty vole prostě do 6 do rána a pak jakoby jdeš spát třeba... To je problém teď už, no. Prostě nevyspím, ty vole. A pak se třeba stane, že vedle někdo, že jo, má chatku a začne v 8 ráno kalit a pouštět si hudbu, takže ty spíš stejně, prostě i když jdeš spát ve 2, tak spíš... Když jedeš jenom kempovat. Ano, a já si tady chudák jedu kempovat a obtěžuje mě tady někdo festivalem. Kačka měla minulý rok outfit stejný, jako tam měly závěsy. Jo. Mám nějaký kostičkovaný hadry, co měla teď v Albánii, takovej ten jaký? vzor, ty kostičky, tak přesně úplně stejná látka, stejnej ten. Takže jsi stála před závěsem, si to vzít před závěsem a vypadalo to, že tam nejsi. Byla skrytá. Byla tam jenom hlava. Jo. Mám s tím fotku se závěsem, ano. Levitující hlava. Levitující hlava. Tak co jdeme dělat vlastně? Dáme nějaký kvízek nebo něco rychle? Počkej, a proč nebudeme říkat ještě ten high jump? A tam se stalo něco zajímavého? No, jak jsme hrozně akčně hledali místečko, kam si dáme stan a pak jsme to vymysleli tak skvěle, že nám tam pak postavili tojky. A oni tam předtím nebyli. A oni tam nebyli přece. A to já jsem nespala s váma ve stanu, protože my jsme byli jinde. No, a my jsme furt vymýšleli, tak kam to dáme? A hej, tady je to dobrý, tady je to tak jako, ještě jsme mimo, trošku budeme mít klid. A pak jsme to stavět, a pak jsme se zbudili. To nějak druhý den ráno, ne? Až tam byli. Tojka u hlavy, ne? Já si počím. Což si mohla, protože tam byla tojka. Ale jako docela jsme vychytali, vždycky oni je sprchujou, že jo, ty tojky a čistěj. Aha. Takže vždycky potom umytíme, co tam nalítli. To je pravda. Tak to je dobrý, ale. Okay. Ale jinak jsme pak jako byli furt svědky, to jak tam chodili srát. Aha. Jako jo, no. A pak už to smrdělo a už jsme jeli naštěstí domů. Pamatuju si, jak jsem nepila v sobotu a v neděli jsem ještě nadejchala. No, protože jsme se v pátek požrali hrozně. No, hrozně. Jakože jsi zpátka nadejchala v neděli. V sobotu si měla třeba jako jeden apero. Ale jako vystřelí, ne? Jo. Není to tak, že jak máš ten zbytkáč, ale jako měla jsem... tak ti to vystřelí. Bylo to ještě před snídaní v tu neděli. Jako ještě jsem nic nejedla a nepila a šla jsem si dejchnout a měla jsem 0,05. A to jsem jako pořádně pila v pátek. A v sobotu jsem měla jeden apero, to si fakt pamatuju, to byl jeden apero, protože mě bylo i špatně. A i tak jsem prostě ještě v neděli ráno nadechala, ne? No. A ono je to teď tam na hovno, jak se nevyspíš. Totiž si myslím dost, že jakoby to nemáš, jak se z toho dostat. Ale potkali jsme tam spoustu našich známých, jako z minula a byla to strašná prdel. Jo, to je pravda, že tam bylo hrozně známých Kačka lidí. se dusila smíchy. Jako reálně jsem slyšela poprvé člověka se dusit smíchy. Ona se nemohla nadechnout a už tak dlouho nedechala, že pak dělala. Tak dělala prostě. Já úplně na ty kluky, co jí furt směli, říkám, to jste chvíli hubu, ať se nadechne prostě. Že s nima byla taková sranda. Byla, no. Bylo dobrý. Tak jo, tak jdeme dál, nebo ještě jsme si chtěli říct něco k těm festivalům. Něco k těm, k nějakým těm katastrofám a tak, ne? Ale jsme docela dlouhý. Jsme kurva dlouhý, no. Tak přetekáme do basketbalu. No, jako... Máme hodinu. Aha, no tak to asi nic, tak to si necháme na příště. Dáme nějaký rychlej kvízek a to bude ve fun factu. No, tak jo. Necháme to na příště. Tak jo, tak jdem dál. Jdem. Kvíz. Tak, kvíz jsme si dneska tematicky připravili. Dneska po 15. Reda v Sokolovně. Tady furt píská, když hraje volejbal. No, jak dobře znáte české hudebníky a písničky? Dnešní kvíz. Kačí. Ano. Jseš ráda? Ano. Tak. Bude tam korgy? Bude tam korgy.
Tak, v jakém roce založil Richard Krajčo kapelu Kryštof? On je na začátku, mrška. Přesně tak. Tak, 1903, 1900... Máme možnosti. No máme 3 možnosti. 1903. Pardon, 1993, 1995 a 1997. Já bych dala 7 asi, ne? 7! Já bych taky dala 7. Špatně. Cože? 3. 93? Jo. Wow. OK. Korgi je na scéně, má 30 let. Vyskočila tady na mě reklama. Prezident hledá druhou práci. Kolik moje psích let? Krát 7. Tak. Dál. Kdo naspíval slavný hit Holky z naší školky? Michal David a Petr Kolář, Stanislav Hložek a Petr Kotval, Karel Gott a Petr Kotval. Tak B. B. Kačí věděl? Nevěděl. Já jsem si představila kombinaci Michala Davida a Petra Koláře. No, to bylo skvělé. To byly drogy. Jaká skupina stojí za hitem Malotraktorem? MiG-21 či Nesky kabát? MiG-21. To si věděla, viď? To jo. Jaké je skutečné jméno Lucie Bílé? Lucie Bílá, Hana Zaňáková, Lucie Pospíšilová. Hana Zaňáková. To je lehký. Kdo naspíval hit Povězte ho vejš, ať se houpe. Tak, Valdemar Matuška, Jaromír Nohavica, Michal Tučný. Já ale asi... No, Tučný ne. Jo? Co byl Tučný? Míša Tučný. Myslím si, že jo. Jo. Hustý. Tak to Yes. bych nevěděla. Ne? Tak jak jsme si řekli o těžší otázku. Ať má dost, povězte ho vejš. Já jsem prostě čekala, že to budou kabáti nebo něco. Ne, se mě příště zeptaj, pojď. Míša Tučný. To by mě Odborník na českou hudbu. Ano, chodící jukebox. Tak, který hit nespívá Marek Ztracený? Pozor, nespívá. Ztrácíš. Léto 95, Láska v housce. Láska v housce. Ano, že to je od jinýho tragéda. To je Olga? S Ksindlem. Ne, a s Ksindlem. Jak se jmenuje píseň, kterou se Eva Farná proslavila v Česku? Leporello, Boží mlejny Meloun, měl jsi mě vůbec To oboje měl. Ano. Jaký český zpěvák naspíval song Srdce nehasnou se svou dcerou? Ježiši Maria. To je ale... To je Kája! Tak, která zpěvačka naspívala píseň A je tady léto? Helena Vondráčková, Iveta Bartošová, Ilona Čáková. Nemám tušení. Zaspíváš mi kousek? Ne, já ji právě neznám. Nevíš? Asi. A je tady léto. Ale dala bych... Kdo tam byl? Čáková. Vondráčková, Iveta Bartošová, Ilona Čáková. Dala bych Čákovou, ale nejsem si jistá. Já se s Nebudu A nebo, já bych dala... nebo Ivetku. Vzala, no. No tak teď nevím. Něco, tak uvidíme. Je to Kdo z Helča. nás měl? Je to Helena. Ale vůbec nevím, co to je. Taky ne. Nevybavuje se mi to. Tak, Lucie Bílá naspívala duet s Karlem Gottem. Jak se tento duet jmenuje? Čau lásko, svět je nekonečná pláž, ať láska křídly mává. Svět je nekonečná. A já myslím, že je to ať Čau láska... ne? Ne, to je není čau lásko. No, myslíš, to nespívají spolu? To nespívají spolu, to je... Ne? Ne? Není. Já tam dám koblíček. nevím proč, ale... Ne, je to ať láska křídly mává. Aha. Čau lásko je s někým jiným a nemůžu se teď vzpomenout na jméno. Ježiš, já vím. Není to se Špinarovou? Jo, uřvaná, taková No. hodně. Jo. No, tak máme to. Gratulujeme k dokončení kvízu, 80% úspěšnost. To jsme dobrý. Porazil si hráčů 71%. Porazil si hráčů. 8 správných odpovědí z 10. Na to, že to bylo tak jednoduchý, jako mohli jsme to i všechno dobře. No, nevadí. Nemám. No, tak jdeme na... Dáme lásku? Sex? A trápení? Trápíme se. Dobře. Tak. Tak jdeme. Láska, sex a trápení. Tak LST tu máme takové krátké, ale milé. Nebo... Jsem zvědavá, co tady Krátké jako nohy vymyslíme. Richarda Krajča. Ano, je to tak. Píše nám žena 28 let. Jsou spolu s přítelem, kterému je 26 už roky. Píše, že obecně je mezi nimi všechno v pohodě, ale furt naráží na jeden problém. A ona by chtěla poradit. Kdykoliv repostne, lajkne nebo mluví o nějaké fiktivní postavě, třeba z knížek, z filmu nebo z her, anebo zmíní nějakou celebritu, že jí přijde atraktivní, tak on říká, že mu to přijde, nebo že on se cítí jako disrespected.
přijde mu. A ona repostuje postavy z her? Ne, tak jako repostuje možná herce nebo něco třeba, když někdo přidá prostě, koukejte, jak je tady pěkný Jacob Elordi a ona to repostne, že jo, asi. Nebo něco, což prostě někdo dělá. A jemu to přijde, že jako překračuje nějakou hranici a jí to jenom přijde jako prostě zábavný způsob, jak jako to podpořit nebo něco. Snažila se ho ujistit, že chce jenom jeho a že asi nebude s Jacobem Elrodym, ale že pořád se jí zdá, že ho to sere. Nechci mu ubližovat, ale přijde mi, že jako nemůžu být sama sebou bez toho, aniž bych způsobovala hádky. Takže se chci zeptat, jestli někdy někdo zažil něco podobného a jak má jakoby ujistit toho partnera, že to je v pohodě. A potřebuje k životu repostovat věci? A lajkovat. No. Jako asi by to mohla prostě nedělat, viď? Jako proč jako jí to nějak definuje? To, a že... tak jako ne asi repostovat, ale jako, že mluvíš o celebritách, že se ti někdo jako líbí. Děláš, no. Jako záleží, jestli to třeba přehání, tak možná už mu to přijde jako otravný, jo. Ale já jsem tohle slyšela, že to říkali jako kluci třeba v práci, že to třeba řeší, že na něco jako koukají a jako přítelkyně se ptá, jestli si jako líbí se ti tahle holka, jako co tam jako hraje a takhle. Hustý, jako, na to vždycky... se nikdy neptám. No. My to řešíme spolu? No, my jako taky docela. Ale jako, že se vždycky ptají, že přijde ti hezká tohleta. A že jako jsou kolikrát nasraný, když řeknou, že jo, ale zároveň nemůžou říct, že ne, protože oni říkají, jak se ti může nelíbit, když vypadá takhle, že jo. Takže je to takový jako začarovaný kruh. Takže tohle je asi něco podobného. Takže nevím. A nevím, no, jako... A on to nedělá? Na jednu stranu neřekne, možná za mě hodně je to takový, asi, že nemá moc sebevědomí. Asi no. Že se cítí jako ohrožený něčím takovým. Že se jí líbí Jacob Elordi. No, ale taky záleží, jestli jsou některé ty holky takový, jakože mají třeba ty lidi mají na tapetě. Jo, no. Víš, takový ty jako posedlí úplně. To je pravda, tak to by mě třeba jako asi už jako pak sralo. Dělají dospělé ženy. Já si myslím, že klidně. Jsem to dělala ve 13. No, třeba. Já si myslím, že klidně. Jakoby jednu bych dala i dohromady teďka, žena, která mě napadla. Pak ti to řeknu. Má takhle Jo. A takže jo, myslím si, že i právě to dělá z určitýho jako se cítí, nebo chce být jako zajímavá a možná i tomu partnerovi jako trošku ublížit, jakoby. Nebo já nevím. To asi nechce, když jí tohle musí srát, jestli on tohle pak jako píčuje, a já myslím tu osobu, na kterou si já vzpomínám. Jo. Ale... Takže si koukej, jaký je pěknej, prostě Tom Hardy na tapetě. Nebo jako, já vlastně nevím, co tím jako ty lidi sledují. Asi jako když mám z toho svého člověka tak rád, tak nechci ho dostávat do nějakých takovýchhle nekomfortních situací. Ale je pravda, že když jsme přijeli z koncertu Viktora Šína, tak Petr měl na hlavě čepici. Jako má Viktor. Ale to je hezký, ale... pro prdel. A ty máš zrovna taky takový obsesivní jako k Viktorovi. Jako no ale neříkám to, že jo. No neříkáš to nám. Říkáš to nám jenom. Ale mám jako spíš z té hudby hlavně. Jako jo, je to pěkný člověk, ale jako, že bych byla jako posedlá. Ne, to ne. Jako neměla bys ho na tapetě, že jo? Ne, to rozhodně ne. A je pravda, jako k čemu by to té holce jako bylo, aby o tom jako nemluvil? To je asi jednoduchý o tom nemluvit, ne? To tě nějak fakt... Máš pravdu, jako definuje to tvoji osobnost. No, ona píše, že nemůže být sama sebou, když to nebude dělat. Takže definice její osobnosti je evidentně mluvit o slavných lidech. Jestli nedělá nějaký cosplay třeba. Když tam psala hodně o těch fiktivních. O těch hrách, jestli ona a oni tyhle ty lidi jsou jako hodně posedlí. Ty pak jako dokážou. Žijou tím, vyloženě. Že vzrušujou postavy z her. Jo, právě. Ti prostě zrušuje pan Tumnus. Ten je hot. Má pěkný rohy. No. Stehniska. No. Chlupatý. Takže možná jo, no. Řekni nám víc, děvče. Děláš cosplay, vole. No, jako radu, máme radu? No, tak to prostě nedělej, jako to mi přijde fakt, jako nepřijde mi to prostě těžký. Ano, jako to nepřijde mi jako nepřekonatelná překážka prostě o tom jako nemluvit. Nebo nedělat to. Ale jako možná fakt ten kluk je jako nějaký nesebevědomý, no. Ale co mu máš jako vysvětlo, ano, tak jako kdybych mohla tě podvádět s Jacobem Elrodym, tak tě budu podvádět s Jacobem Elrodym, no. Tak. A to tak ale třeba ani jako není, ne? No není, no. Není? Já taky jako mluvím třeba o nějakých, nevím, přesně jako herečkách a něco, ale reálně bych to neudělala asi, Jakých?
Já nevím. Já to chci vědět, jaká se ti líbí. Ti najednou přijde, že žádná neexistuje. Tak v mojí hlavě není žádná herečka. Jmenuj mi nějakou Tak Ruby třeba. Ruby. Rose? No, A je dobrá. A česká? Je nějaká česká? Anna Wagnerová. Je určitě. Hanna Wagnerová, se ti líbila? Jako je hezká, ale ne hezká, že bych prostě o ní mluvila, že mě přitahuje. Tak, ale hezká. Tak česká jaká? Květa Fialová. A ta je dobrá. Ježiš, to není mrtvá. Já si vím právě. Je, podle mě. Je podle mě mrtvá. Pane Ne, a to byla bože. skvělá. Nebo je. Já nevím. Helena Růžičková. To žádný kus ženský. To mě bere. Ta je mrtvá rozhodně. Ty vole. Dovoza Ne, i mě do fakt nikdo koča. nenapadá. Český. Připravíme si to na příště. A hovno, já to chtěla vědět teď. Ale Příště to zapomenu. Táňa jaká? Pauhaufová. jsem myslela. Pauhaufová. Ta je dobrá. Ta je hezká. Ta je hezká. Ta je fakt pěkná. Uděláme tu verzi, ten seznam s 5 lidma jenom s českýma. Uděláme, no to jsem si myslela, že uděláme jenom český a pak zahraniční. Tak jo. Tak uděláme Pak ty příště. kosmopolitní. Ty to nejsou doma. Uděláme to příště. Tak to uděláme Inspiroval nás LS, tak tomu Tak to jo. udělat příště. Uděláme Tak to. jo. A s českou verzi budu mít co dělat. Já si to no já jako mám asi nějaký. Nebo najdu je Dominika Ferryho asi musím vyškrtnout. To si děláš prdel, Kateřino. tam. No ne, Máš ale za problém. To ti líbilo, jo. ty vole možná trošku Jsi jo. na ty mozky, viď? No, něco Mikýř. jako Mikýř. Mm. No tak Mikýř tam bude samozřejmě. Ty vole, ale teď je miniaturní. Ale nemá malý nohy aspoň. No, ale má. Právě Ne, ne, jako takový má taky krátkej. krátký nohy, ne? To taky korgy. Tak To aspoň je, no. taky chytrý a zábavný, Ale Richard chytrý, no. Krejčo ne, prostě. Jo. No, to je ono. Mikýř tam asi bude, no. Mm. Bude ležet. Ty vole, Vojta Nebude Kotek, stát co třeba? Vojta Kotek, moderující zrádce. Ty vole, ten, to je dobrý. Jak má na jak sobě čumí ten z levy. hábit a vždycky přijde. S tou Mlátí tou holí. A jak čumí zle vypadá trošku, že má Jo. linky v oku. Jo. Ten to hrozně dobře moderuje, já se tak těším. No počkej, takže musíme, to uděláme příště, netýzovat. Dominik Ferry tam nebude. A tak to uděláme příště. Tak to uděláme A příště. ještě teda příště si dáme do celebrit, teď je neuděláme, protože jsme dlouhý, příště tam bude Ed Sheeran, který ho tam rozhodně nikdo mít nebude na seznamu. Ona zpívá hezky. Neexistuje to hrozný tutícek, ale... Je to tutík. Ale jako... A hezký ne. není, no. To ne. A povím vám teda příště ty katastrofy na Tak festivalu. jo, tak to bude úplně takovej myšmaš příště. No něco jako tohle. Ano, Přesně, bude taková zvládnete. fůze. Wow. Fůze píčovin. Tak se budeme FP. To fůze píčovin. Ty vole, FP, to si můžeme dát jako pracovní název. Fůze píčovin. FP. Nemusíš psát fůze píčovin. Jaká je stačí to FP. zkrátka? Skvělá parta. Skvělá parta. Tak to dneska Tak to jo. bylo jako dobře vájo. Fun facty, jdeme? Jo. Tak Dáme fun rychlý facty fun facty dáme. a fun fact nakonec. Nuže, já mám fun fact, který jsem viděla jakoby na Instagramu a bylo to docela nechutné a děsivý. Je to o červech. Dneska jsem tady ukázala červíka. viděla jsem. Červíka, no. Škoda, že nejsme na videu dneska zrovna. Jo, no, to Hezký viděla. červík. Víte, že existuje parazitický červ zvaný vlasovec, který dokáže ovládnout tělo kudlanky, nebo byly tam ještě nějaký jiný diblíci. Kudlanky nábožné. V jejím těle doroste až přes 30 cm. A pak ona jakoby je naživu a on jí ovládá nervový systém, protože jí chce dovést do vody, což ona by nikdy neudělala, že jo? Ona se utopí. Ne. Aby on se tam rozmnožil, ten červ. To je Takže on smrt. normálně fakt je to takýho zombíka z ní udělá, dovede jí do té vody, tam vyleze a ona se utopí. To je strašný. On ji využije jenom jako schránku. Ano, prostě, přesně aby ho tak, dovedla. protože nemá nohy, že jo? Jo. On se tam nedostane, ten červ. Ona sežere třeba jako v potravě nějakou larvičku a on tam takhle doroste a pak ji dovede do vody. A já jsem právě to viděla na videu na Instagramu, jak jakoby někdo dá tu kudlanku do vody a jenom jí tam ponoří jako ten zadek a ona z toho vyleze ten červ. Fuj. A fakt je to, ta kudlanka má třeba 5 cm a ten červ má třeba 30. Ne, tak to bych nemohla ani takhle vidět. se tam- Z toho mé kůži, to A představuju. takhle se tam točí ty vole, ten červ, ona už je mrtvá, jako stejně, ona prostě umře z toho, že v ní je vole 30 cm červ, že jo. No. Tam právě někdo Kudlanička se říká. Fuj, jako Jsou teda já se jí kudlanky bála taky taky, jo, děsivý ale, trošku. ale tohle si nezasloužila. No. V
komentáři právě bylo... Co komu udělala? Co se stalo to okýnku? Proč se dobrým kudlánkám dějí zlé věci? Takové špatnosti. Právě někdo tam potom psal komentář I bet little bro must feel so much better. A někdo potom napsal well, little bro is dead. Little bro. Čuču. No, to je pěkně nechutný fun fact. Ale děkujem. Včera jsem to šla říkat Filipovi, není to jak jsem chytrá. Fact, je to disgust. Disgusting fact. Takhle. Včera jsem to šla říkat Filipovi, jako jsem chytrá, on to věděl. Jde do prdele, musí vědět všechno. Nesnáším, když mi ho někdo zkazí. Tak dělám, že to nevím. Anyway. Tak mluv. Ty to taky často zkazíš. Ty úplně všechno zkazíš. Tak povídej. Já mám, nemám takhle nechutnej, mám docela takový, jakože je čas oběda a budete se těšit, protože normálně v Itálii existuje banka Credito Emiliano a umožňuje zemědělcům převážně uložit do banky parmazán. A on tam zraje. Nechat ho zrát. Parmigiano Reggiano. Oui. A už tam působí jako desítky let. Funguje to prostě od nějaký tradice až do teď. Můžeš to udělat i teď. Uložíš si tam bochník parmazánu a je tam prostě na to speciální trezor v té bance a ty bochníky mají obrovskou hodnotu. Můžou zrát 1 až 3 roky, takže ty peníze nedostaneš hned, ale prostě postupně, co to nabývá na hodnotě, tak banka jim pak poskytne třeba, když to tam ukládá, tak jim poskytne úvěr v hodnotě nějakých 70-80% tržní ceny toho sýra. Hustý, co? Že to tam máš prostě jako... Okay. Tak to jsem fakt nevěděla. No, to ti neskazím. Ne, to jsem taky nevěděla. To slyším poprvé. No a během toho zrání teda banka zajišťuje bezpečné skladování, má dokonce vlastní sýrový sklady a jakmile sýr dozraje, může ho výrobce prodat a splatit úvěr. Pokud by nesplatil, banka má stále zástavu. Ten sýr, který se dá dobře prodat. Pak někomu jinému. Prostě barák na sýr. Tak to je hustý. Jo. To je dobrý. Připomnělo mi to, jak si Homer dával ty hřezy do trezoru, aby se z nich stal likér. To je podobný. A jak tam pak pije brčkem ten piškot a je ožralý. Ale vím si, že prostě jako bochník parmazánu je záruka za úvěr. Jo, to je hrozně dobrý. Já si chci taky koupit barák, nemám spoustu parmazánů doma. No, tak ale potřebuješ máš takovýhle bochník. Nějaký bochník od nějakého zemědělce v Itálii. Ono je to fakt drahý, jak no je, no. A to kolo. Má jako platidlo, to obrovský, že jo? Hustý, co? To je zajímavý. Děkuju. Spravila si nám chuť. Já mám fun fact ještě k autům, k našemu nedávnému tématu. Tonda automobilda. V roce 1959 Volkswagen nabízel možnost do auta, do brouka, nabízel možnost, jakoby, že si měla v palubovce zabudovaný espresso machine prostě. Kávovar. No, kávovar, na to byl přidělaný prostě. Mám tady fotky, ukážu vám to. Měla to vedle volantu, prostě si tam udělali. Bylo to v roce 59, nevím do jakého roku. Ale... Když měli brouka, já jsem jako táta měl brouka ještě, teď loni jsem s ním ještě jezdila, tak bych tam měla kávovar. V Kaslíku, jestli tam jsem nebyl náhodou. To by muselo být fakt nějaký veterán brutální. Jako. No jako... Jezdilo to tak, že jako... No ne, tohle to bylo jako ve formuli. To jsou fakt jako starý auta. Ale je to tam prostě přidělaný, ukážu vám fotky, přidělaný na té palubovce. Ale mě, to je dobrý. Prostě to máš vedle toho. Ty vole, mě ještě mám jednoho, jak si tady pán si dělá espresso prostě. Myslím, že už měli jakoby kávovar. Mě překvapuje v té době. A tak to neexistuje dlouho. No já bych čekala, ale že bude jako se to dělat nějakým složitějším stylem. Doma, no, tak to jsou takový to... Ale že už měli... přes celou místnost třeba jako počítač. No, anebo prostě taky... A tak to on nebyl jako elektrický třeba, ne? Víš, jako že to bylo... Jako mlýnek takovej. Jako máš nějaký. A nebo si, jak jsi jel, tak si nabil. Ježiš, to chci. Vždycky jenom za 5 kilometrů si mohl dát. Asi nebo... No vlastně tu vodu to muselo nějak uvařit asi, takže tam byl nějaký jako vařit a něco tam. Jako zapalovač, jako podobný nějaký. No, takže tak prostě. Kávovar v autě přimontovaný. Tak to teda přestávám jezdit autobusem a to asi to i auto koupím. To prostě kluci ve svých Hondách nemají teď určitě. Musí sundat tu masku závisti a neschopnosti prvně.
Až ji sundáš, tak si možná pořídíš auto s kávovarem. Dobře, tak já na to zapracuju. To bude prostě já v pondělí ráno, prostě maska neschopnost. Musím sundat prostě masku neschopnost. Mně se nechce jí sundávat moc nikdy. Ne, necháme si ji. Tak jo, tak jdeme pryč. Jdeme? Tak jo, tak se mějte hezky. Mějte se krásně. Děkujeme za poslechy. Děkujeme. Jak už jsme říkali, sledujte nás. Instagramy, tak hodně, prostě. YouTube, dejte odběr, ať vám nic neuteče. Ano. Ať vám neuteče. A mějte se krásně. Mějte se. Ahoj. Naschle.